Takže vítám vás u přednášky o seriálech, filmech a komiksech My Little Pony. Hlavně starších generací, protože o té nové se toho namluvilo a napsalo až moc. Předem bych se chtěl omluvit za poněkud pomalý začátek u každé části. Jsem z podstaty velmi plachý a toto je od školy má první přednáška, byť jen přes internet. Takže než se rozmluvím, bude to chvíli asi nuda. Nebudeme se zabývat ani tak moc fakty, ale spíše zajímavostmi. Ale starší poníky probereme jinak opravdu důkladně. Až na výjimky nebudu řešit hračky a sběratelství. I když některé věcičky z té doby by mne docela zajímaly. Budu se ale hrabat v seriálech a filmech. Kdo jste starší generace ještě neviděli, asi vám je trošku vykecám, ale pokusím se toho říct tolik, abyste toho hodně v záplavě balastu zase hezky rychle zapomněli. Seznámím vás hlavně s ději jednotlivých epizod. Postavy probereme za letu a pokud narazím na něco, co by mohlo zajímat dnešní Bronies, nezapomenu se o tom zmínit. Tudíž přednáška je určena nejen fanouškům starších generací, i když jich mezi Bronies je minimum. Ti zde možná naleznou něco, co sami doposud neviděli, ale hlavně těm Bronies, kteří buď starší generace neviděli vůbec, anebo je nemají rádi. Informovanost některých lidí je v skutku vysoká, stačí se podívat pravo dole. Je to celkem logické. Většinu fanoušků starších generací tvořily dívky. U Bronies je poměr přesně opačný. Klukům se říkalo sem tam Big Brothers anebo Pony Fans. Nebudu se vás snažit přesvědčovat, abyste si starší generace pustili. Vlastně, pokud budete dávat pozor, měli byste se toho dozvědět tolik, že už je ani vidět nebudete potřebovat. Jednotlivé části jsou rozděleny na podčásti, protože 5 hodin v kuse byste jistě poslouchat nevydrželi. A kdyby náhodou ano, mě by upadla huba. Jak vyplývá z mé ankety, drtivá většina Bronies včera staré generace vůbec neviděla nebo zkusila pár dílů. A u těch, kteří nepreferují jen G4 neboli film, vede hlavně G1. Výjimka jsou Bronies celosvětově v roce 2014. Tak doufám, že se mi podaří jim ukázat ty lepší stránky i u ostatních generací. Asi nic nesvedu s jejich vnímáním grafické podoby nebo dabingu, který se spoustě lidí nezamlouvá, ale snad alespoň trochu pochopí smysl a kouzlo jednodušších příběhů. Každopádně mezi rozumnými lidmi je velmi malé procento těch, kteří staré generace přímo nenávidí. Takže doufám, že u těch ostatních vzbudím alespoň větší zájem. Mezi novými fanoušky poníků také vládne docela dost velká míra dezinformace ohledně starších generací. A ty se pokusím rozptýlit a uvést na pravou míru. Pokud se vám starší generace zalíbí, můžete jednotlivé díly najít na YouTube, či si je zakoupit na DVD z obchodů, jako je anglický či americký Amazon, popřípadě v Austrálii. V České republice je nebo byla na DVD dostupná hlavně 3. generace. Přednáška bude trošku subjektivní a doufám, že i trochu vtipná. Pokud tu máme sběratele a podaří se mi říct nějakou blbost, klidně po mně hoďte šuterem. Rovněž mě prosím opravte, kdybych něco uvedl mylně u samotných seriálů či komiksů. Dost často také uslyšíte slova možná, asi a nejspíš. To proto, že dokud nám to nepotvrdí sami scénáristi, můžeme jen spekulovat. Bronies tomu rádi říkají headcanon nebo fanon. Takže, opět, jak jsem se k poníkům dostal já? Bylo mě 15 let, sedím u svého nového Pentia, všechny hry už propařené a nudím se. Podívám se na televizi a tam si rodina pouští animovaný film. Přišel zkrat. Počítač jsem vypl a šel čumět. Pak přišel další zlom. Následně jsem sledoval seriály pro děti na Primě, jako byla Sally nebo Tyko,
a mezi nimi i malí poníci a přátelé. No, a už to jelo. Podle současného pohledu běžně dementní populace má Brony nebo podnikovský fanda, ať už tomu budeme nadávat jak chceme, vypadat asi takto. Věk okolo 20 až 30, nezaměstnaný, ošklivý, neustále čumící na pohádky, respektive na poníky, žijící ve sklepě se svou matkou a váha minimálně 150 kg. Každému je přeci jasné, že to je blbost. Já třeba rozhodně tolik nevážím. Hloupost prostě vládne světu. Přeci víte, jak blbý je průměrný člověk s IQ 100. A teď si vemte, že půlka lidí ještě blbějších. Správný Brony přeci vypadá takto. No, prostě, ač je podle Brony starší generace poníků nebetyčná blbost, mne uvolili úspěšně. Některé rádoby Bronies někdy až vytáčí do ruda, jak si někdo může dovolit mít rád něco, co oni nesnáší. A jen tak na okraj, když řeknu Bronies, mám tím většinou na mysli tu nejhlasitější a nejotravnější část komunity. Samozřejmě, tiché, existující inteligentní osazenstvo, včetně těch hlučných, beru v potaz, ale zatím je budeme ignorovat. Bez ohledu na slušnou pověst spousty Bronies. To víte, když někdo řekne nacisti, také si všichni představí Hitler, ale málo kdo lidi typu pouštní lišky. Ne, že bych chtěl dávat rovnítko mezi Bronies a nacisty, ale to je vedlejší. Normální lidi, normální Bronies plně chápou, i když jim nemusí rozumět. Debilové budou rýt neustále. Můj vztah k Bronies není záporný, i když nesnáším Rabbit Bronies a jejich rytí do starších generací, to jen tak na okraj, aby se někdo předem neurazil, že mu tady bude dělat propagaci hater. Pro svou přednášku jsem si vypůjčil obrázky a animace z internetu, většinou z Derpyboardu. U dobré čtvrtiny z nich tedy nejsem autorem, ale nepřišel jsem se chlubit uměleckými vlohy, ale podat informace. Kde to bylo proveditelné, jsem žádal o souhlas s uveřejněním. Během přednášky také uvidíte odkazy na původní autory, tudíž si můžete původní zdroje zobrazit, anebo přehrát plné délce. Uvidíte také pár videí a sestřihů písniček, ale vzhledem k omezenému času jsem je musel zkrátit. A v celé přednášce jich není ani 100. Nicméně, pokud máte zájem, můžete si je dohledat na internetu v plné délce. A pokud nepomůže YouTube, zkuste jiné zdroje. Mé znalosti o sběratelích a divácích v 80. a 90. letech nemusí být úplně přesné, protože jsem v tu dobu mezi nimi moc nebyl. A i v 21. století vycházím jen z úzkého okruhu poníkovských cvoků, tím nemyslím Bronies, a různých komentovaných videí. Tak, jsem se rozkecal a můžeme jít konečně na věc. Nultá generace. Poníci začali svůj život jako My Pretty Pony v roce 1981. Nedávno slavila značka 30. výročí. Začala totiž oficiálně v 1983, i když někteří MLP byli k dostání už v roce 1982. Hasbro si toho ale jaksi moc nevšimlo, pokud nepovažujeme Equestria Girls za onem dárek. Asi byste z tehdejší reklamy nepoznali, ale všechno má svůj začátek. My Little Emo Pony. Je tu snad někdo, kdo si myslí, že poníky vytvořila Lauren Faust? Pro ty, kteří to snad nevědí, původní autorkou je Bonnie Zacherle. Letitá paní, která navrhla MLP, protože v dětství toužila po skutečném koníkovi, ale neměla tu možnost. Hasbro dokonce původně nápad mít hračky jako koníky zamítlo. Holčičky nejsou jako ty, chtějí si hrát na kuchařky. Teprve, až když jejich oddělení provedlo barevnou revizi hraček na růžové, dostala výroba zelenou. Oficiálně hračka a značka My Little Pony vznikla tedy v roce 1983, stejně jako já. I když stále bez seriálu. Jediné, co bylo možné považovat za animaci, byly krátké klipy během reklam na hračky. Nutno ale říct, že některé z nich nebyly špatné. Příkladem je například animace Big Brother Ponies.
A nebo trochu hrůzu nahánějící hračka s ukládacím otvorem na zádech. Existuje také jedna upoutávka, která je podle některých teaser na třetí zrušený seriál. Podle druhých jde jen o reklamu na duhové poníky. Now that you're all friends, watch for Megan, Moochie, Firefly and the colorful, lovable little pony bunch in the next My Little Pony adventure. Zpočátku se ale videa podobala zpracování poníků v britských komiksech. Pro zajímavost uvedu, že pokud je vám povědomé jméno Minty, tak její život začal už zde. O tom, že poníci měli původně vypadat jako skuteční koníci, včetně barev, a že je Bonnie zamýšlela nejen pro holky, asi víte. Bohužel je možná pravda, že by to celkově možná nemělo takový úspěch. S tím se dá trochu polemizovat, neboť první film z následující první generace, který přinesl do světa poníků asi nejvíc reálnou konskou anatomii, má u většiny Bronies úspěch i dnes. A TJ, který se nachází v seriálu, je pravděpodobně odkazen na onu původní myšlenku. Následující MLP seriály a filmy, včetně třetí generace, která už částečně jede přes počítač, jsou tvořeny klasickou ruční, takzvanou cel animací. Stejným typem animace je tvořena například i velká část Tvýho krále. Rozdíl v kvalitě je pak dán hlavně rozpočtem. Ruční animace vyniká hlavně kouzlem osobností jednotlivých kreslířů, obecně lépe stínovanými postavami, detailním pozadím a nekonvenčními natočeními postav. Nevýhodou je velmi vysoká cena. Byť se již ke konci 20. století značně snížila díky digitálnímu vybarvování. Proti čistě původové animaci, kterou je tvořeno například Finko, se liší hlavně v nutnosti vše ručně snímek po snímku rozkreslit. V rámci spoření se někdy snímky zdvojují, čím se snižuje ale plynulost pohybu. Flash je pak sice plynulý, ale vypadá jako chudý příbuzný. Velmi se hodí pro tuctové seriály kvůli nízkým nákladům na tvorbu. Posledním typem je pak CGI, neboli čistě počítačem renderovaná a stínovaná animace, většinou prostorová. Pro úsporu nákladů se někdy kombinuje s reálným pozadím. Samozřejmě existuje i chudá příbuzná, kdy postavičky připomínají herní modely z 90. let, ale povětšinou tento typ animace boduje u efektních celovečerních filmů. Poslední dobou se začíná objevovat v celkem slušné podobě díky zlevnění výpočetní techniky i u dětských seriálů. Takto by možná mohl vypadat film, kdyby bylo tvořeno klasickou animací. Jen by bylo nejspíš více stínované a mělo detailnější pozadí. A nyní už přejdeme ke skutečným MLP. Pokud pravidelně sledujete film fanart a uniká vám například, kdo je Surprise nebo Firefly, tak se to příště dozvíte. Pro dnešek nashledanou a děkuji za pozornost.